A nahlas, jo? Ahoj, Maxi, ty páci. Ahoj, zdravíme vás. Máme pro vás takhle podvečer přichystaný tip na první kvalifikační zápas. Česká republika, Severní Irsko, Karel Jarolím poprvé ve funkci v ostrém zápase. Ten přátelák zvládl, mančaf hrál jinak než Ajuru. Je otázka, jestli to můžeme očekávat i od té kvalifikace. Jarové už na Euro byly nepříjemný a tam to moc o fotbale nebylo, ale musíme mluvit hlasitěji. Přesně tak.